Vítejte u dnešního Mluvím a hraju, kde vám budu vyprávět moje pocity z her a různý moje myšlenkové pochody, které se týkají her. Dneska jsem si vzal na kubereček dvě hry, Days Gone a The Last of Us 2. A byť to nebudou žádný hardcore recenze, tak tu bude hodně spoilerů, takže pokud jste to někdo nehrál, obzvlášť Last of Us 2, kde jsou ty spoilery dost vážný, tak na to radši nekoukejte. Ten nápad je obzvlášť debilní, protože ta druhá hra z tady té dvojce je dost taková kontroverzní a myslím si, že hodně recenzentů, který tady tu hru recenzovali, tak si museli dávat celkem bacha na to, co o tom budou říkat, aby je někdo neobvinil z rasismu nebo z xenofobie nebo nějakého dalšího typu diskriminace. Asi mi dáte za pravdu, že v té hře prostě jsou kontroverzní témata, to, co o tom budu říkat, by někoho mohlo urazit, ale to rozhodně není mým záměrem. Prostě každý má svůj... Kurva, to začíná. Každý má svůj vkus a taky nevypíčujete svého učitele, protože se mu líbí učitelka jeho kolegyně s chlupatejma nohama, že jo? A jo, vážně jsme na základce měli učitelku s chlupatejma nohama. Ale já rozhodně rád debatuju o hrách. The Last of Us 1 je pro mě absolutní masterpiece a na dvojku jsem se prostě těšil a mám potřebu o tom něco říct. Hej, to ne, teď jsem začal, jako, teď to ani neskoušejte. Můj klasický typ videa na Last of Us 2 budu taky dělat, ale nechce se mi do toho. Chce se mi udělat na to video, ale nechce se mi do toho, protože se prostě bojím, co mi na to řeknete. Jak říkám, každý na to má svůj názor, někomu se ta hra hrozně líbila, někomu ne. Tak jsem si prostě řekl, že to udělám, až budu mít třeba 1000 odběratelů. Což rozhodně neznamená něco jako... Takže lidi, až tady u toho videa bude 10 000 lajků, tak udělám další video! Jo, už já koukám na český YouTube. Prostě to video na to jakoby chci udělat, ale nechce se mi do toho, takže jsem si to sám pro sebe nějakým způsobem takhle jako oddálil. Když vidím tady tu hru, tyjo, tak nevím, jak u toho zvládnu smysluplně mluvit a jestli si budu moc dávat bacha na to, co od té dvojce říkám, anebo ne, kurva, teď jsem si tady odbouchl dobrou bombu. Dneska teda jenom řeknu prostě takový nějaký stručný pocity, nebudu dělat nějakou jako recenzi, to ani není můj styl, ale jenom prostě takový věci, který mám potřebu ze sebe dostat a kdyby nebylo YouTube, tak to prostě půjdu říct, vyhrabu díru v lese, tam to řeknu do té díry, zahrabu to a budu mít dobrý pocit. Asi jste si mohli všimnout, že jsem si k tomu pustil Days Gone, což je druhá polovička tady toho videa, o kterých chci mluvit. Je to konkrétně mod Challenge a mám tam nekonečnou hordu a hraju za Boozmana. Jo, opravdu se ta postava jmenuje Boozman, pokud jste to nehráli. Jmenuje se teda Boozer, ale hlavní postava mu říká Boozman. A chápete, ne? Jakože prostě kalí, prostě dává ten boost, takže prostě Boozman. Dá se říct, že není úplně fair srovnávat tady ty dvě hry, protože Naughty Dog je jako mnohem víc rozjetý, renomovaný studio, který prostě má už něco za sebou. Band Studio, který dělalo Days Gone, je přece jenom méně zkušenější a tak dál. Takže někdo by mohl říct, že je to blbost, ale jako když někdo může srovnávat energetický nápoje na YouTube, tak proč já bych tady nemohl srovnat Boozmana s Pedrem, nebo jak se jmenuje ten Indián, teda Mexičan, co nám všem poplival našeho tátu. Days Gone pro mě na první dobrou nebyla žádná pecka hra, protože já jsem furt ten blbec, který se nechá nahypovat trailerama a hrozně tomu jako věří. Kurva. A když jsem vlastně viděl první trailer tady na tu hru, tak to byla tady ta horda, konkrétně přesně tady ta. A pak ještě nějaký možná jako story trailer a já jsem si představil, bůh ví, co to prostě nebude za super hru. Tehdy prostě jsem ujížděl na Lástech jedničce, od teď tomu už budu říkat jenom Lásty, abych furt neříkal Last of Us. A představoval jsem si, že tady to prostě budou Last of Us ve otevřeném světě a je to úplně nejlepší na světě. Ale úplně mě to jako ze začátku nerozbilo, pokud jste to hráli, tak asi víte, že to ze začátku bylo trošku zabagovaný. Nefungovalo to třeba úplně tak správně, ty hordy se často bugovaly, často se vám stalo prostě, že se někde jen tak z ničeho nic vysypali z nebe. A já jsem si prostě v hlavě z těch trailerů dotvořil, že to bude úplně nejlepší prostě exkluzivka na světě, nevím proč, vypadalo to strašně pěkně. Takže jsem z toho byl částečně zklamaný. Na druhou stranu na Lásty 2 jsem se těšil strašně moc. Moje holka, no,
přítelkyně, kdyby to náhodou slyšela, tak aby mi nedala do držky. Tato voce udělá hned z prvních trailerů. Ta prostě viděla ten trailer a řekla, to je sračka. No a jako není moc namluvení na dlouhý lokte. No a já se jako ze začátku nebyl moc jistý. Z těch trailerů bylo takový jako jasný, že Joel asi umře. A jako já jsem si říkal, proč ne? Třeba to bude udělaný z druhé strany, jako byla jednička, že prostě budete hrát víc za Ellie. Joel tam bude tak jako přimrdávat, stejně tak jako v menší míře tam byla ta Ellie v té jedničce. A ke konci hry třeba prostě umře na nějaký zranění, na nějaký stáří, nebo něco takového. A byl jsem s tím jako úplně v pohodě. Oni navíc ty trailery byly takový trošičku manipulující, protože vlastně to bylo sestříhané tak, aby to vypadalo, že tam ten Joel je, že jo? Tam prostě byl střih, kdy jakoby je ta Ellie někde v pokročilejší fázi hry. A je tam starý Joel, že jo, naproti ní, což byl prostě čistě střih, tak to vůbec není. V té části té hry tam je ten Asiat, který ani nevím, jak se jmenuje, protože takovejhle špatný dojem na mě ta hra udělala, nebo prostě ty postavy nebyly tak zajímavý, abych si to pamatoval. Takže jsem čekal ledaco, ale prostě jsem si říkal, jako špatný to být nemůže. Ale ty vole, to, co mě čekalo. Nepatřím ani k jednomu táboru na internetu, který jsou prostě ty vole, ta hra je největší mrtka, vole. No ty dok mě podvedli, vole, okradli mě, protože ty vole, to vofejkovali. Sorry, já nechci být tak zprostej. Protože to vofejkovali a zalhali nám a teď se budu soudit a zabiju vás. To rozhodně ne, ale nepatřím ani k táboru, který jako o tom tvrdí, že to je nejvíc epicky, satiricko, poetická epopej, vole, umělecký dílo, nejlepší umělecký dílo, který jsme měli na PlayStationu, to si nemyslím. Pro mě to vůbec není tak komplikovaný, mě prostě ta hra nebavila. Ne, že bych se do toho potřeboval tak štěhodat, prostě mě to tolik nebavilo. Každý jsme jiný, každý máme svoje chutě, svoje názory. Někoho to prostě nadchlo strašně moc, někoho ne, někoho to urazilo, což jako je vtipný, stačí tu hru prostě nehrát. Mě to mrzelo třeba spíš z toho pohledu, že jsem se těšil na druhý díl Last of Us a v podstatě jsem ho jakoby nedostal. Co se týče Days Gone, tak jak už jsem říkal, je to prostě od menšího studia, takže to prostě hráli víc na jistotu. Je tam všechno, zombíci, magoři, motorky, nejlepší kámoš, holka v nesnázích, Daryl. A ten příběh jako není vůbec špatný, je to prostě taková romantiárna, bylo dost fajn, že najde tu svoji holku, to třeba mě osobně potěšilo, protože je to hrozná klasika, že se na začátku prostě rozdělej a ona umře, že jo, a to je jeho motivace. Stejně jako prostě v Lástech umřela Joelovi. Jak se jmenovala? Sára. Takže jako tady to mě vůbec nějak... Je to fakt náročný, ty vole. Tady ty mi tady řvou do těch sluchátek, já už to nechci stlumovat, aby mi to tak nepřerušilo nahrávání. Takže tak. Další skvělá věc tady toho je třeba ta grafika. To prostě vypadá krásně, nikdo nemůže říct, jako že ne. A ta mechanika těch hord je prostě zábavná. Teďko tam přidali tady, nebo teďko, já nevím, kdy tam přidali ten challenge mod, teď jsem si to koupil po dlouhý době. A uvědomil jsem si, že to je vlastně pro mě taková dobrá záplata za Last of Us 2. Nevím, jestli to vyšlo v podobnou dobu, asi ani ne, ale já to tak nějak asi hrál, takže prostě to tak na mě působí, ono už je to nějaká doba, kdy to vyšlo, že jo. Last of Us 2 prostě vylepšilo to, co uměla jednička, jakž takž, ta grafika je úplně neskutečná. Tady to je prostě jedna z těch her, kvůli který se těším na to, až trošku vyzraje PlayStation 5, protože až Naughty Dog vybalej to, co dokázali na PS4, na PS5, tak se z toho všichni zesereme. Jo, tady to je prostě dobrý. Tady to je takový endgame content, který se dá zapařit a není to prostě vůbec špatný. Ale ten příběh Last of Us prostě není pro mě. Nechci se opakovat, každý máme svůj vkus, nejsem tím nějak uražený nebo naštvaný. Ale tyhle videa dělám prostě proto, abych vybrečel svoje pocity, takže o tom budu mluvit. Prostě jsem ten jejich krok nepochopil a podle mě to není žádnej odvážný krok udělat takovouhle jako kontroverzi. To je prostě jako takovej rádoby prototyp vystupování z komfortní zóny.
nikdo nemůže prostě říct, že člověk, kterýmu se tady ty témata nelíbějí, nebo se mu na to nehezky kouká, je vadnej. Prostě to je vadnej spíš ten člověk, kdo tady to vymyslel. A pokud někdo tvrdí, že prostě ta rozmanitost těch postav v té hře má ukázat nějakou lidskou rovnoprávnost a rovnocenost, tak v tom případě nechápu, proč prostě můžeme vidět nahý kozy tohodle a ne Ellie s tou svojí lesbickou kámoškou. To je prostě něco, jako se v dnešní době řeší homosexuálové a lesbičky. Tohle je fakt jako blbý téma, do kterého nechci zabíhat, takže jenom prostě v rychlosti řeknu moji myšlenku. Že 99,9% lidí, ty vole, vás ani mě, to prostě nezajímá. Prostě každému to je jedno, ať si co chce dělá, homosexuálové, lesbičky, tady ty mužatky, tady byly vždycky a nikoho to prostě nezajímalo. Každému to bylo úplně jedno, prostě když mi to nikdo necpe do obličeje, tak jsem s tím úplně v cajku prostě. A jediný jako rozdíl oproti nám a jim, nebo těm, který třeba tu hru vyrobili, může být ten, že někomu se na to nekouká úplně příjemně prostě. Proč bych měl koukat na takovýhle prsa, když prostě jako, buďme upřímní, nejsou jako moc hezký. A tím, že prostě tyhle vidět jsou, ale tyhle ne, tak je to podle mě dost takovej záměr tlačit tu pozornost diváka někam jinam. Přece kdyby byla rovnocenost, tak prostě v té hře jednou je nahota a hotovo. A stejně tak je to vlastně udělaný podle mě se zbytkem toho příběhu. V té jedničce prostě byly nastavený postavy a byl nastavený svět. A vy sami jste si utvořili nějakou představu o těch lidech, nějaký vztah k ním a nikdo vám to nemusel cpát, nikdo ten příběh nemusel nikam uměle tlačit. Joel prostě vůbec není kladná postava. To je prostě relativně sobecký člověk. Úplnej magor, který je prostě pro záchranu svých bližních schopnej udělat prostě cokoliv. Vraždit nevinný lidi. Neříkám, že všichni v té hře jsou nevinný, ale určitě někdo, koho jste zabili, si to třeba nezasloužil. A stejně prostě ho máte rádi a berete ho jako kladnou postavu. Já teda aspoň jo, já prostě... To je prostě borec. A přitom tam vraždíte lidi, bodáte je, ty vole, do krku, do zad, do hlavy a je to úplně v cajku. Ale tady ve dvojce vás prostě ten režisér tak jako manipuluje do toho, abyste měli rádi nějakou postavu, která zabila vlastně jedinou postavu, kterou jste měli rádi, nebo jako jednu ze dvou. Hej, tady nejde, vy jste mě předtím sežrali, vole, a znovu se nechám podělat. No, mody! Povědám. Teď mám safe haven, takže můžu přemýšlet na něčím smysluplným. Prostě mi připadá, že ten příběh funguje tak, že tlačí toho diváka nějakým směrem, že vás prostě nutí mít rád nějaký postavy. A to nemluvím o tom, že se mi v podstatě ta hlavní postava ani jako nelíbí a docela mě sralo na ní prostě koukat, byla mi nesympatická, nemá to nic společného s tou herečkou, která jí dabovala, což mi přijde naprosto primitivní, že jí někdo na Twitter nebo do soukromých zpráv bude psát, že jí zabije, to je úplně prostě píčovina. Ale prostě ta hlavní postava se mi nelíbila. Vždycky to tak bylo, že ve filmech, ve hrách, v entertainmentu byli, nechci říkat hezký lidi, protože není rozdíl mezi hezkým a ošklivým člověkem, nějaký jako na morální výši. Ale jednou je to prostě zábava, protože jdeme utíct od toho všedního světa. A bych to neřekl špatně, tak se prostě radši budu koukat na Lara Croft, než abych koukal na věci, kterými nejsou úplně příjemný. Ve dvojce prostě chybí vybudování tady toho vztahu, je to tam všechno strašně vynucený, strašně je to všechno vtlačený do obličeje, prostě hrozně vám ten režisér cpe svůj názor na to, on už vám prostě na začátku a v průběhu té hry říká, co si o té hře máte myslet. Zabití Joela je úplně umělý, úplně nechutně vynucený, není to vůbec přirozený. Říkám, nemám problém, kdyby ta postava umřela. Já jsem pro jakoukoliv evoluci, ono to tomu odpovídá, Joel je prostě nasranej, unavenej, určitě ho to prostě už na světě sere, takže jako dává smysl, že dřív nebo později by někde ujel a umřel, něco by ho zabilo, ale tady to prostě bylo takový, nemůžeme ho tam nedát, protože lidi na to čekají, protože je to Last of Us 2, takže tam musí být. Takže se s ním v první hodině vypořádáme a jde do prdele a máme to v klidu a můžeme si řešit tady ty svoje úchylky. Joel, ty vole, který v jedničce potká lidi, nejdřív jim vrazí nůž do krku a pak až se jim představí, tak tady, ty vole, potká random lidi, kteří jsou mimochodem nesympatický jako svině. Já jsem absolutně nechápal, za jaký kretény to hraju.
Já jsem si říkal prostě, to je nějaká další Survivor grupa, tak to nedělají moc dobrý job, jestli jako se s nima máme zžít. Co úplně hnusný ty lidi, takový zlý. Tady ta korba, za kterou hraješ, to je úplně jasný šikanátor. Tak ty vole, tady před těma lidma. Čau, já jsem Joel, to je Tommy a ty vole, kdybyste chtěli, tak tady děláme barbecue, můžete prostě přijít. Samozřejmě o tady tom by se dalo debatovat hodiny. Když mě tady za to video nepošlete úplně do prdele, tak se o tom rád rozkecám víc a udělám na to něco jako recenzi. Ale když pominu ten příběh, který mi prostě v té hře chyběl, který jakoby opravdu mě nebavil, nebylo to něco, jako že bych to se nedá hrát, to je hrozný, na to se nedá čumět. To prostě jako není, ty lidi s tím měli určitě spoustu práce. Věřím, že i to psaní bylo hrozný sraní, ale je to prostě, je to ty vole hrozná divočina. Pokud chtěl vybočit z mainstreamu, tak se mu to rozhodně povedlo, ale nevím, jestli to bylo jako nutně k lepšímu. Jinak herně je to fajn, jednička byla skvělá, dvojka prostě na tom expandovala. Osobně jsem čekal trochu víc. Ano, můžete se tam plazit, můžete zabíjet psy, což zrovna jako nepotřebuju. Ale čekal jsem upřímně trošku víc. To lano, který tam je úplně skvělý a určitě nejsem jedinej, kdo... Ty vole, já už zase nemám životy. Určitě nejsem jediný, kdo si s tím... Co? Jo, počkej, ty vole, já jsem si koupil fouk, kde jsem to vzal, do prdele. Ty vole, jak to zhebnu. Určitě nejsem jediný, kdo si s tím lanem na začátku hrál jak malej Jarouš. Protože to prostě... Protože to prostě je skvěle udělaný, vypadá to dobře, ale není vůbec využitý. Tam byla prostě jediná hádanka s tím. A je to strašná škoda, to se prostě dalo využít, ty vole, klidně k souboji, mohli jste se tím vylíst někam, mít nějakou advantage, cokoliv. A to je prostě hrozně vyvejstovaný a určitě na tom někdo makal brutálně a oni to v té finální hře moc nevyužili, protože prostě potřebovali, vole, naprogramovat, jak to Abby dostane ze zadu na tvrďáka. Jako moje hlava mohla vybuchnout, když jsem si jenom představoval potenciál toho lana a co všechno by s tím šlo udělat. Serem na lano. Co mě tam úplně extrémně zaujalo, je to, jak ty postavy, ty vaše nepřátelé, na sebe mluví svýma jménama. To je další věc v AI, co jsem prostě ještě nikdy neviděl. Prostě když starýmu Jimmymu dáte Segala za krk, oni ho najdou a začnou řvát, ty vole, to je Jimmy, a teď začne mluvit, oslovovat jménem někoho jinýho, to už je fakt psycho. To bylo fakt dobrý. Days Gone jako sice není tak vyšperkovaný, je to... jakoby jednodušší hra. Někdo by mohl říct, že tam jsou stejné věci, máte tam prostě mílíčko, stealth, otevřený svět, ta motorka je fajn. Ale když si to dáte na nějakou klasickou obtížnost, tak ty věci, ty survival věci, které by tam měly být, moc nefungujou. Lootování je potom takový bezpředmětný, protože máte všeho tři prdele. Benzín do motorky taky najdete všude, ale když si to dáte na těžší obtížnost, tak už je to takový zajímavější. Ale to samý Last of Us, tam když si prostě nastavíte v jakýmkoliv díle těžší obtížnost, tak ta hra dostane takový trošičku nový rozměr. No. Mám pocit, že už žvaním docela dlouho, oni i ty hordy jsou jako docela dlouhý. Nebudu vás tady trápit celou dobu, co to zvládnu přežít, protože minule jsem to hrál snad hodinu. Ale ty vole, takhle to teda nevypadá, jak tady do sebe nechávám mládit, ale to je asi prostě můj debilní styl hraní. Každopádně to jsou takové moje základní pocity k Last of Us a k Days Gone. Nevím vlastně, jestli jsem vám toho ani... Vlastně ani nevím, to se nedá! Nevím prostě, jestli jsem vám toho jako moc řekl smysluplnýho, protože takhle se tady soustředím na to, jak se tamhle sypou ty vaječníky a moc si nekontroluju to, co říkám. Doufám, že jsem moc jako nezněl jako nějaký rasista, že bych hejtil to, co v té hře je. Rozhodně nejsem, opravdu je mi to jedno, když mi to nikdo necpe do obličeje a zklamalo mě, že jsem se prostě těšil na to, jak se vyvine vztah tady toho jakoby otce s jeho jakoby dcerou, jestli třeba Ellie přijde na to, že jí zalhal, jestli na něj bude naštvaná, jestli ho třeba za to bude chtít zabít. Jestli si pamatujete ten trailer, jak tam hrála na kytaru a říkala, že všechny zabije. To by bylo, ty vole, kdyby šla zabít Joela a jeho kámoše, protože ona prostě se chtěla obětovat, aby zachránila svět a on to úplně posral. Ale ne to, že vás budou nutit hrát 60% hry za cizí postavu, která zabila Joela a na konci chce zabít Ellie, což vy prostě nechcete. Věřím, že většina z vás prostě nezačala mít Abby ráda natolik, aby chtěla zabít Ellie. A
nějaký youtuber o tom mluvil. Já to, ty vole, zjistím. Mluvil o tom můj oblíbený Nakey Jakey, u kterého jsem obviněn, že ho kopíruju, což mě mrzí, že to tak vypadá. První dvě videa jsem se hodně inspiroval u něj, ale hold, prostě jsem chtěl sedět u recenzí a být u toho vidět. Nemám hezký stůl, abych zatím mohl sedět a něco prezentovat, jako třeba nějaký jakoby lepší youtubeři, takže prostě sedím na štokrleti. Každopádně Jakey mluvil o nějakým youtuberovi, který rozebíral právě něco, že příběh hry, nevím, jak se to jmenuje, ale příště to zjistím, že příběh hry je prostě v rozporu s tím gameplayem. Jednoduše řečeno, hlavní postava je Kladěz, třeba Nathan Drake, ale za tu hru rozstřílíte prostě 10 000 lidí. To je prostě největší vrah v historii her. A tady to přesně se děje v Last of Us. Ten příběh vám tlačí, že Abby je dobrá, ale vy tam lámete vazy lidem, bodáte je do krku, ty vole, zabijíte psy a na konci máte zabít hlavní postavu jedničky. A to prostě podle mě dohromady moc dobře nefunguje. Byl to smělej krok, ale myslím si, že mě a hodně lidí to prostě, nebo já si jsem jistý, že mě to nenadchlo, ale řekl bych, že i hodně lidí to zklamalo. To je můj pohled na to. Days Gone mě baví mnohem víc, už je to fakt dlouhý, ukončím to. Děkuju, že jste koukali až doteď.